Takže já vás všechny zdravím u 28. dílu ze série z Let's Playů ze hry Minecraft. Já jsem Wanderbolt a teď doufám, že mě tady neodbouchne žádný creeper. Koukám se. Dobrý. A jsme tady u našeho spawneru na skeletony, jak vidíte. Chvíli jsem tam byl za kamerou, máme 38 levelů a to jsem mezi tím už enchantoval. Tady máte, mohli jste vidět, že máme boty naenchantovaný. A ještě jedno, tak. A máme ještě nějaký krumpáč a nějaký knížky, který jsem enchantoval za kamerou. Tak. Zavřem za sebou. Tak to tady bohužel žádný není, protože jsme byli mimo chunk. Ale nevadí. Tam nic není. A máme teda tohle ne a tohle. Tak. A ještě knížky. Jinak, máme hrozně moc luku a už budeme za chvíli potřebovat další čestky tady na šípy a na kosti, protože jich máme hrozně moc. Jo? Takže. Všechno má nějaký smysl. Rozhodl jsem se, že chci enchantovat hlavně knížky, protože pak to budeme přes kovadlinu dávat na ty věci a budeme si je takhle zlepšovat. Takže tady máme Knockback 2. Může být trojka, ale OK. Ben of Arthropods. Arthropods. Jak se to čte? Jo, Arthropods. Čtyřka, pardon. Pak, tady je Power 3, Power 3. To, když se spojí, tak to dá Power 4 a tady je další Power 4 a to, když se spojí, tak to dá Power 5. Teda aspoň tak by to mělo fungovat. Doufám, že to tak fungovat bude. Projectile Protection 4 a 4, to by mělo dát teda 5. Pokud to vůbec existuje. A protection a protection. Taky by to mělo spojit. No, tohle jsme si enchantovali minule. Silk Touch Unbreaking Efficiency. Fortune Efficiency Unbreaking to bylo taky minule. Ben of Arthropods. Je to vždycky Arthropods? Arthropods 3. Mám 4, OK. Pak Silk Touch Efficiency 4. A tenhle ten prostě budu používat na kopání. To je jenom Efficiency 4. Ještě ten unbreaking by to tam chtělo. No a já jsem si sem nevzal žádný diamonds. Nemáš na to, umřeš. No to je jedno. A takže, co tady máme? Jo a ještě tady na to máme fire protection a unbreaking, což taky jde. Jenom tak, mimo. No, co tu máme? Tohleto. Můžeme si udělat jeden nový meč. Aha. Jedle to starý. Máme tady jednu sekírku. I když to teďka jako nebudem používat v podstatě. Tady to je taky skoro plný. Tak, uděláme si teda jeden meč a sekírku ještě. Teda jenom meč a sekírku máme. Stick. Tak. Tak, pryč. A enchantneme si tyhle ty tři věci teda. A uvidíme, co z toho padne. Budu muset hrozně těžit za kamerou, protože na to potřebujeme lapis a toho teda moc úplně nemáme. Tak, a jo, začneme tímhle. Silk Touch. Ten se hodí vždycky. Efficiency 4 Unbreaking. To je dobrý. To je velmi dobrý. Pak, tady mám další Silk Touch. To už máme jednou, ale nevím. Breaking 2 a Breaking 1, no tak dobře. Silk Touch. Wow. To by se mi spíš hodilo jako knížka teda. A Knockback 2. Ale tohle je dobrý. To není zas tak špatný. No, takže tady máme spoustu. Můj. A sem. Máme tady spoustu enchantnutých věcí. A teďka. Tak, jo, my nemáme žádný jídlo. Tak to se mrknu, jestli tady dole náhodou něco nemáme. Aspoň tady pozabíjíme ještě tyhle ty parchanty. Šup. No, takhle jsem tady vždycky stál. Jednou jsem tady... výborně. Jednou jsem tady stál, nechal to zaplý asi... Jo, třeba jako 2-3 hodiny. A pak jich tady bylo fakt hrozně moc. Au.
A já jsem tady jenom stál a tak jako zabíjel. A bylo to všechno OK. Tady vždycky je moje komůrka, kde si prostě zalezu, kde se zabarikáduju, zmáčknu téčko, dám a dělám si na počítači něco jiného. A ono to běží, i když to minimalizuju, takže to je úplně v pohodě. Takže to je moje kopací, čekací místečko tohle. Pak to vždycky hrozně laguje, když to když po dlouhý době zase se připojím zpátky. No, hodíme sem tyhle ty věci. Nějaký moc rychlej jsem. A v nějaké, no, nechci říkat úplně asi blízké době, ale řekněme tak do měsíce, možná, pokud to vyjde, bych dělal unboxing na nový počítač, který si koupím. Jak jsme na tom? Ale jo, tak půjdem. Doufám, že trefím domů. A takže na to se můžete těšit. Mělo by se to teda pak určitě méně sekat a všechno by to bylo OK. A zvládalo by to víc věcí najednou, bylo by to rychlejší a lepší a nevím co všechno. Takže to bude určitě lepší. Doufám, že po cestě s těma věcma neumřu, protože to by pak, já jsem si říct, ale to nevadí, to je jenom ovce. Protože to bych byl pak naštvaný a musel bych sem běžet zpátky. Jo, jump. Dobrý. Tak, no ale. Tak, klidně poběžíme. No, nechci říct, úplně spěcháme. Jo, a jinak ještě v tomhletom dílu, v tom, to nebude jenom jako, že půjdeme tam zpátky a bude to všechno OK, protože máme jenom 7 minut. Tak. Ale v tomhletom díle budeme vytvářet takový schodiště, který mě napadlo, když jsem se koukal na jeden stream. Není to... teďka to zase vyzní, že kopíro. Napadlo mě to tak jako samotnýho, jo? Nikdo to tam přímo nedělal, tohleto. Jenom si tam zkrášloval svoje vlastní věci, tak mě napadlo, že bych to mohl taky někdy zkusit. Jo, takže není to, že to kopíruju od někoho. To si nemyslete. Zase taková kopírka nejsem. Tak. Začíná noc. Takže my si vezmeme do ruky svůj ultrameč. A my jsme stejně skoro už doma. Takže nám to je celkem k prdu. Ale nevadí, protože tady v podstatě za rohem. Tak vyskáčím nahoru, pokud se nám to povede, že ano. Tak, tak. Hop, a hop. Tak, tady je to oko, o kterém jsem mluvil. Mě vždycky tamhle ten strom. Já si vždycky myslím, že to je Enderman. Ale vždycky. No, tak použijeme. A hop, a hop. Tak, tak. Skáčeme nahoru, abyste viděli, kde jsme třeba. Jenom tak jako, kdyby někdo... No, prčic. Dobře, možná nevyskáčeme nahoru. Protože po cestě umřem. To je fakt, to jsem neměl úplně hazardovat s těma věcma takhle. Nejlépe nás tady nahoře něco sestřelí. Tak, máme meč. A jak vidíte, tak jsme tady. Tada. No, v podstatě skoro jsme tady. A na to, že je noc, tak se nic teda moc nespawnuje, upřímně. No, tamhle je teda ta naše ultrastavba, kterou jsem ještě nezmenšil, ale tamhle je. Tamhle je zombík, no už se to spawnuje výborně. Teda nevýborně, ale... A tamhle nahoře je teda mobtrapka, čau. A tady dole, tamhle je portál a takhle ze zhora. Když se to povede... Dobrý, skočili jsme hezky. Tak, jsme doma. Tak, a já začnu rovnou kopat. Když už ho máme, tak proč ho nepoužít? Zavři se. Tak, dobrý. Je to on, efficiency 4. Tak, no tady vidíte, že máme ještě pár lapisů, ale nechci to úplně riskovat. Ne, riskovat. No, to je jedno. Prostě chci nejdřív vypotřebovat tamto a pak teprve tamto a pak tamto.
Tyhle tohle jsou úplně stejný meče. Teda ty, ne, Fortune, Silk Touch, Offensive. Jo, tenhle je dokonce lepší. No. A co mě napadlo, je, že nám to tady úplně všechno zkazí. Jejda. A tohle mi tady překáží. Jejda. No, co mě napadlo, že by tady to bylo teda to ústřední schodiště, který je teda malinko posunutý, ale nevadí. A to mám melouny, výborně. A že by v podstatě okolo toho vedlo takový dvojitý schodiště nahoru do toho druhého patra. Tady sem. Tam bychom se mohli nějak trefit. Možná. Ale co s tímhle? No, tak tohle skopem. Tak tohle skopem a přesunem to někam, jo, dobrý. Někam jinam, tak třeba sem. To je teďka celkem jedno. Tak. Tak. To bychom měli. A teďka budeme kopat. Kopat. Vezmeme si na to náš hyperrychlý krumpáč. Ještě tohle to přesunu. OK. Co to je za meč, že to je tak rychlý? Posuneme to sem. A budeme to stavět takhle v oblok vedle. A asi začneme tady. To jsem nechtěl. Ty, já teďka budu hrozně ty bloky kopat divně, protože nejsem zvyklý na ty rychlý krumpáče. Takže to budu kopat děsivě malinko. Aha, až takhle přímo jsme tady. Jo, tak to bylo nějaký moc rychlý. No, chtěl jsem to udělat v podstatě z obou stran. Kuk. To já teďka nevím, možná se omlouvám za to, že se to malinko seká. Krásný rozhled. Ano. Je to úžasné. No. Jo, tady je totiž ta kravírna. Jasný. Už to chápu. Jasňačka. Máme tady prostě málo prostoru. Jednoduše. Tak, takhle máme teda ty schody. S tím, že tady to vykopeme ještě nahoru. Teda, ne nahoru, dál. Ale s tím, že... Můžu kopnout? Můžu, ale asi tím všechno zkazím. Ne, neskazím. To bych u sebe měl redstone, kdybych to zkazil. Tak dobrý, tak jsme všechno neskazili. Ale malinko mě děsí, že tam je ten... Jo, ono to je o blok dál. Dobrý, už jsem to pochopil. Už jsem doma. No, tak dělej. Tak, to je rychlý, to je hrozný. No, aspoň bude branch mine ubíhat trošku rychlejš. Tak. A když už, tak můžu kopnout i sem. A takhle. I sem? Tady, jo, tady taky nic není. Dobrý. Ale... Ježíš, jak to je rychlý, jak to je tohleto rychlý. No, tak řekněme, že takhle nějak budou ty schody. To tady takhle nějak provizorně vykopu. Je zajímavé, že teďka slyšíme i ty slepice, které jsou několik úrovní pod náma. Ale OK. Tak, a teďka, tyjo, tak teďka se to malinko hodně sekalo, to se omlouvám. A... Řekněme, jo, takhle. Tady byla původně ta enchantírna, kterou jsme pak přesunuli tam, protože tam se to bude hodit více. Ty bláho. Kolik tam toho krávu je? Ještě mi řekněte, že mi kvůli tomu utečou krávy. Ne, neutečou, dobrý. Já jsem se malinko vyděsil, jo, ale... Ale naštěstí ne. Tak. Vždycky to tu vykopem. Budíš světlo. Šup. A bylo světlo. Tak. A schody máme teda takhle dvojitý. A tyhle ty půjdou... Máme mezi tím... Jo, my jsme se trefili až takhle přesně, jo. No tak počkat, ale když tady mezi tím máme blok,
Tak musím... Tak to nebude souměrný, kurňa. Protože tady jsou schody. Ach jo. To jsem nevychtal. Já to chci souměrný s tímhle. A nebo hold prostě a jednoduše tyhle ty schody posunem. To je nejjednodušší, co můžeme udělat. Tyhle ty schody budou o jedno posunutý. Tak. Nazdar. Už se s tím nebudu víc pádat. Jo, my jsme si mohli taky tak dojít pro jídlo. Možná by to byl dobrý nápad. A, bouřka. Ta už tu dlouho nebyla. Jo. Tak. A jak my to tady teďka máme? My začínáme na téhle úrovni. Sem. Pojď sem. Jak to šlape? No, dobře to šlape, hezky, hezky, jen tak dál, jen tak dál. Ty bláho, to je ale hrozný. Kde to je? Tady. Aha. To zkusíme třeba jako třeba natolik. No, uvidíme. A jsme na 120, to je... To tolik ani neutáhne ten počítač. Tak, já mezi tím mám blok mezeru. Jojda! Doprčit! Oh. Ale stihnul jsem mu dát ránu. A ani mi tady toho moc nezničil. Kde jsi si se spawnul, parchante? No tady určitě, co? Nebo přišel zvenku? To je taky možnost, tady... Jo. Jasný. Dobře. Tak, nazdar. A máte... Máte útrum. Už mi sem nikdo chodit nebude. Tak. Dobře. Tohle jsem nečekal. Tak můžeme odfajfkovat první vybouchlý creeper v domě, tak. Ah, já už jsem viděl jenom jak prostě jde. Tak. Teďka to tady je... Tady. A tady jsou ty schody. Dobře. Takhle. Ano, jistě. Hop, hop. Hop, tak. A teďka takhle a takhle. Dobře, mohl jsem to možná vykopat i tady. Ale což, nevadí. Ne, gravel už nikdy. Ne? Aspoň propadnul dolů. Aspoň nás tady nebude otravovat. Tak. Ty ale ta bouřka, ty a... Ach, chovej. Tak. Tak, vykopem to tady trošku dozadu. Tyjo, ten krumpáč, to je hrozný. Na to se tak blbě zvyká. Tak je zvyklý, že to vždycky drží a máme čas, pohoda, pohoda. Jo, tady to je. Dobrý, dobrý. Jsme v blok vedle. Takže jsme v cajku. Tak. Super. Tady nikdo nikde neotravuje. Tak, ještě tebe vykopu, tebe tady taky nechci. Tak. A teď. Abych mohl tyhle ty, to udělám dřevěný. Počkat, počkat. Dřevo je. Já. Dřevo je tady. Super. Tak, uděláme si jich klidně víc. To vůbec nevadí. A já můžu tuhle tu stěnu udělat hezky dřevěnou. No, minimálně. Aspoň tu podlahu potom. Tak. A pak ty schody, hlavně. Hop. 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 Nikdo nikde. Hodíme torč. A... Hop. Šup. Tam ne. Tak. Super. Tak, to bychom měli tohle. Ještě tady zaházíme tohleto. To máme hotový. A... Jak to vypadá, jak to vypadá.
To právě chci pak tohleto schodiště zbourat a budou místo toho právě tyhle ty dvě. Že to bude takhle. Tady to prostě bychom mohli dát ale sklo. Jakože takhle. Jakože by tady byl takovejhle rantl a tady by byl ochos. Takovej. Já pravím vám. Řečnický můstek. No. Tak, vykopám ještě tohle. To nestíhá ten počítač ani odhazovat ty bloky, jak to kope rychle. Ach jo, jsem si zase něco enchantnul. Tak. Ah, dřevo. Jo, do stejný vzdálenosti to je. A došlo dřevo. Nevadí, přiděláme. Máme kolem těch dřev, že to ani... Nemusíme si s tím dělat starosti o to dřevo. Tak, a máme nějaký sklo. Nemám šajna, kam jsem sklo dával. Ne. Hele, máme sklo. A já myslím, že to vyjde i přesně. No, pak si rovnou uděláme ty schody. Jo, aha, to vyjde jenom takhle na jeden? Ne, na dva, dobrý. Tak. Šup a šup. A... 2, 3, 4. No, vyjde to akorát. Tak, teďka se musím soustředit a nepoložit sklo špatně. No co, když tak máme silktač. Tak, jo, to je dobrý, to je dobrý. No, super. Tak, to je bylo. To jsme měli tohle. Jak se sem dostalo? Teďka vidíte, jak takhle to funguje, že uhořívá slepička. Chudák. Rip slepička. Kolikátýho je? 5.5.2015. Jsem chtěl říct 12. No, stane se. Tak. Oh, teďka máme toto prosklený. To bych chtěl ale prosklý trošku víc. Takhle málo, to je celkem na nic. No, první řadě si uděláme teda ty schody. To bych udělal taky z těch tmavých, protože aby to tak trošku, nechci říct korespondovalo, ale aby to bylo aj. Mám takový škuby v ruce, tyjo, to není možný. A přiděláme. To nebude stačit, ale to je jedno. Tak. Schody. Tak. Ale možná to bude stačit. 2, 3, 4. Jo, tak to bude stačit. To vyjde akorátem. 1, 2, 3, 4. Tak. Máme to takhle. A teďka... Jo, to musím vykopat ještě o blok dál. Takhle. A tady bude ten dřevěný rantl. Tak. Já si toho udělám rovnou takhle víc, protože bych sem chodil pořád. Takhle sem. Sem. Výborně. Tak, teďka to dodělám a určitě s tím dřevem přestanu dělat. Tak. Jo, to je dobrý. To je dobrý. Tak. Tady je dřevo, ale... Tak. Tak. No, to dobrý. To je dobrý. Se mi líbí. A prší. To je dobrý. Ani se nemlátíme, myslím. Lak, pardon. S tím novým počítačem by to mělo být lepší. No. Tady ty díry, co s nima? Tohle. Jednoduše. A bych možná prosklil i tohleto. Nebo tady bych určitě dal nějaký jiný design. Těch. Protože pak to budeme mít takovýhle chodbu tady, takovouhle. Podle toho by se jaky dalo řídit. To je dobrý. Jo, nebo možná bych tyhle ty vyměnil za světlý. Dobře, takhle to hrozně splývá. Tam dáme světlý. Tam dáme světlý plenky. Tak. No, to je jedno. Tak. To jo, my máme zase 24 minut už. Ten čas letí. Ach jo. Člověk by vám chtěl věnovat co nejvíc času a ono nic.
On ten čas prostě ne a ne. Prostě smůla. 30 minut, nazdar. Tak. A takhle. Takhle to hodíme. Doufám, že mi vystačí dřevo. A takhle. Jo, dobrý. Jo, tohle to zkrátím o jedno. Protože tohle to je moc už daleko. Tak, takhle. Jo, lepší. Lepše. Tak, vykopeme ještě tohle. Ať to máme všechno hotový. Šup, šup a šup. I ty půjdeš pryč. Tak, takhle ty tři. Tak a hop, a hop, a hop. Jo, to je dobrý. To je dobrý. To je dobrý. Tak, máme schodiště. Tady nic. Tady taky nic. Tady. Tak, odhodíme všechno dřevo. A mohl bych taky konečně zprovoznit tu farmu. To udělám za kamerou. V podstatě celou jsem ji postavil už, takže to všechno v podstatě asi funguje. Mělo by. Ještě jsem si tam myslím vymyslel něco, ale to není tak složitý, to vám když tak pak jenom ukážu. Tak, ještě na druhé straně to vykopem. Šup. Tak. Aha. Tady může být nějaká skrytá čestka. Ua. Tak. Ale jo, to je dobrý. To je takový, že přijdete, nepřijdete, šup. Přijdete. Jo, přiběhnete. Otevřete si a ježišmarja. A vyběhnete nahoru. Jo, tady ještě můžem, když už jsme v tom schodování, no, to je vlastně pravda, proč jsem to tu vysklíval, když tady bude schodiště další. No, to jste mi to nemohli říct. Aj karamba, já jsem trouba. A tam už byl redstone. No dobré, dobré. Nebudeme z toho dělat žádnou vědu. Šup. Tak, hotovo. Nic složitýho. Tak. Dobrý. Hop. A tady to tady můžeme nechat. A ještě vykopem tohle a tohle. A tohle. Tak. Nebudu zase dělat kablový. No, co mi zbývá. Tak jo. Tak v podstatě jenom okopírujem tohleto. A takhle. A pojď sem, takhle. Jo, to jsem nemusel úplně, ale OK. A OK, no, takhle to vyjde. O dva vlastně mí, no. Ale to nevadí zas tak. To zas tak nevadí. Myslím, že tohle to stejně nebude tak jako úplně moc používaný, takže to jsem to udělal v podstatě zbytečně, protože pár bloků tam je ta farma. Takže to stejně nebudeme úplně používat. Tady, když... Tady. No, to se je takováhle místnuska by to byla. S tím, že tady už konečná. Tak. Takováhle místnostka by to byla jenom... Jako jo, na něco by se to určitě asi hodilo, ale... Asi ne na nějaký takový větší stavby. No, větší. Tady nic není úplně velký ještě. Takže tohleto schodiště v podstatě můžeme zrušit. A nebo... Tam tím směrem určitě něco udělám. No, tam bude vlastně, to bude překážetá farma. To bude přístupové schodiště k farmě. Protože myslím, že to vychází i tak, že tam v podstatě nic není. Tak. Uklidíme si bordel, ať v tom máme trošku systém. Posunul jsem to už? Jo, posunul. Já už... Ne, neposunul. Dobrý, udělal jsem si falešný naděje, že už jsem to posunul. A ono ne. Tak, kabel sem. Andezit sem. Gravel vedle. Gravel sem. Flinty hodíme tam. To je celkem jedno. Sem ne. Sem taky ne. Sem taky ne. Sem taky ne.
Musím. No to je jedno, prostě budu tady. No. A máme to tady trošku takový tmavý. Už ne. Tak, výborně. No a máme akorát 30 minut. Takže já se s váma rozloučím. Bylo to takový trošku nudný, ale na začátku ty enchanty, myslím, bylo celkem v pohodě. Je megalak, dobrý. Tak jo. Takže určitě budu rád za jakoukoliv vaši podporu, za like, koment nebo odběr na mém kanále, samozřejmě. Logicky. Ne, to by znělo moc obecky. A uvidíme se teda u dalšího luck videa. Jau, parchante. Dobrý. A uvidíme se teda u dalšího videa z hry Minecraft. Chtěl jsem se snažit, aby jsem vždycky mluvil jenom, když ta hra jde, ale úplně jsem to nevyvedl. Tak jo. Takže prostě a jednoduše uvidíme se u dalšího videa. Žádná věda. Tak jo. Ahoj.